Problematikou hluboké mozkové stimulace subtalamického jádra se zabýval projekt týmu docenta Roberta Jecha z první lékařské fakulty Univerzity Karlovy v Praze, Nemocnice Na Homolce, Elektrotechnické fakulty ČVUT a Německého institutu Maxe Plancka v Lipsku. Jde o metodu používanou v léčbě Parkinsonovy nemoci u pacientů, které se nedaří stabilizovat pomocí farmakologické léčby. A hluboká mozková stimulace je v podstatě založena na vložení elektrody do přesně definovaného místa v mozku. A ta elektroda je následně spojená kabelem, který je veden v podkoží, ke stimulátoru, který se nachází v oblasti hrudníku. V podstatě ve stejném místě, kam se nachází nebo kam se dává kardiostimulátor. A ten neurostimulátor vysílá elektrické pulzy a zasahuje do funkce okruhů v mozku a zlepšuje některé příznaky daného onemocnění. V našem případě Parkinsonovy nemoci. Když se podíváme na tohoto pacienta, tak je to tentýž pacient. Vlevo je stimulátor vypnut a vpravo ho vidíme 5 minut po zapnutí. A přestože si nevzal žádné léky, tak ta změna toho zdravotního stavu je enormní a dramatická. Vlevo vidíte, že je stuhlý, málo pohyblivý, třese se a na pravé straně třes prakticky není přítomen a pohyby jsou velmi dobré a stuhlost, kterou samozřejmě na videu nevidíme, není žádná. Když pacient je následně vyzván, aby se postavil, tak vidíte, že vlevo ta stabilita je horší, protože tam je vypnut, vpravo je lepší. Vidíme i to názorně na chůzi, že ta chůze není sice úplně normální, ale je daleko dynamičtější, daleko lepší na té pravé straně. Hluboká mozková stimulace pomáhá nemocným v České republice už 15 let. V tomto projektu se ale vědci zabývali tím, co se vlastně při její aplikaci v mozku pacientů děje a jak hluboká mozková stimulace vlastně funguje. Klinická praxe ukázala, že tato metoda vede k významnému potlačení motorických symptomů choroby. Na druhé straně může působit celou řadu nežádoucích nonmotorických účinků, mezi které patří nárůst tělesné hmotnosti, zhoršení nálady a změny mentální výkonnosti. Tým docenta Jecha si kladl otázku, proč se tak děje a zda lze těmto vedlejším účinkům zabránit. Na úrovni makrosvěta jsme mozek zkoumali právě pomocí funkční magnetické rezonance a zjistili jsme, že hluboká mozková stimulace funguje úplně jinak, než fungují léky. A takovým zlatým standardem v léčbě Parkinsonovy nemoci je levodopa, která se v mozku změní na dopamin a to je látka, která našim pacientům chybí. A jedna z hypotéz taky říkala, že hluboká mozková stimulace například stimuluje mozek k tvorbě dopaminu nebo že funguje podobným způsobem. A my jsme jasně dokumentovali v našem projektu, že tomu tak není, že to je zcela jiný způsob. Při analýze funkční magnetické rezonance využili algoritmus, který používá Google. Zjistili přitom podstatné rozdíly při léčbě medikamenty a aplikaci hluboké mozkové stimulace. Metodu lze dobře demonstrovat na centralitě a konektivitě pražského letiště. Centralitu pražského letiště můžeme ještě dále zvýšit tím, že stačí jeden jediný let do Frankfurtu, které je samo velmi významným komunikačním hubem, aby prudce se zvedla konektivita pražského letiště. A přesně tento algoritmus jsme implementovali do výzkumu funkční magnetické rezonance a hledání vazeb mezi jednotlivými částmi kortexu. Při googlování v mozku vědci zjistili, že po podání levodopy se výrazně zvýšila konektivita některých motorických center v mozku. Z tohoto daného místa, kde to vidíte, kde to svítí, se ten signál daleko lépe šíří do jiných míst. A ku podivu je to i tak, že čím ten pacient je na tom vlastně klinicky lépe, to znamená se dostává do levé části toho grafu, tím tu konektivitu má lepší. Jinými slovy, levodopa způsobila to, že mozeček a část mozkového kmene, mimochodem oblasti, které jsou u Parkinsonovy nemoci postiženy jako první, tyto oblasti se stávají daleko významnějším komunikačním hubem, pokud jim podáme lék. A to se doposud nevědělo. Tým docenta Jecha prokázal, že aktivita nezůstává omezena jen na stimulované jádro. Šíří se do vzdálenějších struktur, se kterými je subtalamické jádro spojeno. Podobný jev pozorovali také několik dní po zavedení permanentní elektrody, kdy byl neurostimulátor ještě vypnut. Jde o efekt mikrolézek, který vzniká v důsledku lokálního zmoždění mozku a který po několika týdnech zcela odezní. Vědci zkoumali účinky hluboké mozkové stimulace nejen z globálního, ale také z mikroskopického pohledu. Umožnila jim to mikroregistrace jednotkové neuronální aktivity, která se používá pro vyhledání vhodného cíle v mozku pro umístění permanentní elektrody.
Jádro, které mají zasáhnout, je velké asi jako zrnko rýže. Docent Jech to přirovnává k poslechu hlasů z davu, v němž každý jednotlivec mluví jinou řečí. 4. Když na vás křičí dav lidí, tak taky nepoznáte, pokud každý křičí něco jiného, jakou řečí na vás vlastně volají. Zatímco když se podíváme na jeden jediný neuron a zaostříme zvuk přímo na ten konkrétní neuron, tak slyšíme jeho řeč, slyšíme jeho slovní produkci, když nevíme přesně třeba také, co nám chce říct. A to je přesně to, co během operace děláme. My té řeči úplně nerozumíme, ale my jsme schopni diferencovat mezi jednotlivými neurony. My víme, že v každém jádře ty neurony mluví jinou řečí. My víme, že třeba právě v tom Německu mluví neurony německy a v tom Česku se mluví česky. A jakmile rozpoznáme češtinu, víme, že jsme na správné adrese. Metodu mikroregistrace použili při hledání nonmotorických neuronů, jejichž existence by mohla naznačit souvislost s možnými nežádoucími účinky hluboké mozkové stimulace. Jak si mimoděk objevili zrakové a okohybné neurony, o jejichž přítomnosti se v bazálních ganglích člověka doposud nevědělo. Ten pohled z mikrosvěta je velice cenný. Zase na druhou stranu nám nedovoluje zmapovat těch neuronů příliš mnoho. Je to tak, že jako kdybychom cestovali po Evropě a měli možnost se zeptat jenom několika lidí po cestě, které potkáme. Když potkáme někoho, kdo mluví německy, víme, že jsme v Německu, v našem případě víme, že jsme třeba ve vnitřním palidu, nebo že jsme úplně v jiné anatomické struktuře. A když najednou slyšíme češtinu, tak víme, že jsme v tom správném jádře, kde máme být a tam tu elektrodu potom vložíme. A jaksi mimoděk jsme sledovali, jak ty neurony hovoří, pokud ten člověk řeší nějakou specifickou úlohu. A to bylo také součást grantového návrhu. Pacienti během mikroregistrace sledovali obrázkovou úlohu, která obsahovala pozitivní, neutrální a negativní podněty. Zjišťovali tak, do jaké míry jejich vnímání ovlivňuje aktivitu jednotlivých neuronů, které během operace v subtalamickém jádře potkávali. A zjistili jsme, že existuje něco jako smutné a veselé neurony, že existují skutečně afektivně vázané neurony, a to vlastně díky tomu, že ta frekvence pálení těch neuronů, jinými slovy ta aktivita těch neuronů, nějakým způsobem souvisela s tím emočním nábojem, který ten pacient sledoval. A tímto způsobem jsme vlastně odhalili, že například to subtalamické jádro, kam se elektroda vkládá, není jenom motorickým jádrem, ale skutečně jádrem, které je zapojeno do afektivních procesů. Hluboká mozková stimulace je perspektivní metodou, která se bude nepochybně dále rozvíjet. Přicházejí nové indikace, nové stereotaktické cíle a stimulátory s novými technickými možnostmi. Pochopení patofyziologických principů této léčby a vzniku vedlejších příznaků je proto velmi důležité. Hlavním výsledkem grantového projektu je zjištění, že hluboká mozková stimulace, mikroléze ze zanoření elektrody a levodopa ovlivňují mozek pacientů s Parkinsonovou nemocí rozdílným mechanismem, a to i přesto, že všechny tři zlepšují hybnost podobným způsobem. Dále se ukazuje, že jádra dříve považovaná za výhradně motorická zasahují do řady autonomních, senzorických, kognitivních a afektivních procesů a že jejich stimulací může také dojít k nechtěnému ovlivnění některých aspektů života takto léčených pacientů. U některých pacientů vlastně při stimulaci dochází k tomu, že ty negativní podněty jsou vnímány více negativně, což je samozřejmě nechtěný efekt. U některých pacientů to tak není, u některých pacientů je to menší, u některých je to větší. To znamená, že my zpětnovazebně můžeme tu metodiku upřesnit tak, abychom tyto jevy nevídali, abychom těmto nežádoucím účinkům zabránili. To znamená, že to poznání vlastně vede k modifikaci ty metody, abychom byli úspěšnější.